Dobrý den, dámy a pánové, rád bych vás jménem Základní umělecké školy Františka Stupky Sušici přivítal na dnešním slavnostním koncertě k roku české hudby 2024. Dobrý den i ode mě. Než vám kolega nakládá představí celý náš koncert a provede vás k jeho první části, tak jsem si sem dovolila přinést tuto svíčku a ráda bych si tady nechala jako vzpomínku na ty, kteří už s námi nemůžou být, jako připomínku toho, že ne všichni lidé na světě mají takové štěstí jako my, že se mohou takhle přátelsky a v míru setkávat a jako poděkování za to, že my můžeme. Vítám mezi námi naše milé hosty, vítám všechny pedagogy, současné i bývalé zaměstnance školy, vítám absolventy, žáky, jejich rodiče a rodinné příslušníky a vítám vás všechny, kteří jste s námi přišli oslavit tuto slavnostní chvíli. Pozdrav všem posílá pan Ladislav Stupka, vnuk dirigenta, houslisty a pedagoga z nedalekých Tedražec, pana Františka Stupky, jehož jméno zdobí naši školu. Bohužel ze zdravotních důvodů se nemohl dostavit, ale slíbil, že dorazí alespoň na červnový koncert, který pořádáme v rámci festivalu Rozeláš. Na úvod se jistě sluší zmínit, proč vlastně slavíme rok české hudby a proč zrovna v roce 2024. Česká hudební historie se vyznačuje takovou zajímavostí, a sice, že řada velkých jmen české hudby slaví svá kulatá výročí právě v letech zakončených číslem 4. Tím nejvýznamnějším výročím letošního roku je 200 let od narození Bedřicha Smetany, který je považován za zakladatele české národní hudby. Zároveň uplynulo 140 let od jeho úmrtí a také 120 let od úmrtí dalšího velikána Antonína Dvořáka, zřejmě nejslavnějšího českého skladatele na světě. Co do světového významu, za ním rozhodně nezaostává ani Leoš Janáček, který letos slaví 170 let od svého narození, jeho současník Josef Such pak jen o 20 let méně. Bohuslav Martinů, který by rozhodně neměl vypadnout na nabídky našich nejslavnějších skladatelů, by oslavil alespoň půlku latiny, 65 let od jeho úmrtí ve švýcarském Liestadt. No a magickou čtyřku mají v letech i další významná jména české hudební scény: Oskar Nedbal, Pavel Hoškovec, Jan Klusák, Jiří Šlitr, Karel Kryl a mnoho dalších. Na co se dnes na tomto krásném koncertě můžete těšit? V první polovině vystoupí pedagogové, absolventi a žáci základní umělecké školy Františka Stupky v Sušici, a to jak v soulově, tak v komorních souborech. Po přestávce poctí české skladatele autorskou skladbou sušická skupina Paris Bangers a světovými hity pak koncert završí pro tuto příležitost vzniklý originální sušický symfonický orchestr. Úvodní číslo dnešního koncertu bude ale přece jen patřit skladateli českému. Nebude jim nikdo jiný než Antonín Dvořák a jeho slovanské tance. Ty otevřeli Dvořákovi dveře do ciziny a zahájili jeho světovou kariéru. Nám pomyslné dveře dnešního koncertu otevře slovanský tanec číslo 1 Furiant, podání našich žáků Davida Škopka a Jana Zdenka. Skladbu pro čtyřroční klavír s pánem nacvičila paní učitelka Dagmar Cionková. Co je příjemný poslední. Thank you.
významné české skladatele, a to především filmové, muzikálové a populární hudby. Je autorem hudby k muzikálu Drákula, píseň Si můj pán si jistě vybavíte především díky nezapomenutelnému hlasu Lucie Bílé. Dnes melodie této písně zazní podání flétnového souboru pana učitele Tomáše Bastla ve složení Anežka Kusová, Lucie Drobová a Šarlota Švelková. Doprovodí paní učitelka Klára Honelová.
Děkujeme Danovi za hezkou chvilku s kytarou a pojďme se ještě na chvilku vrátit k flétnám. Soubor zobcových flétn, tentokrát ve složení Charlotte Švelková a Lucie Drobová, zahraje píseň How does a moment last forever z pohádkového filmu Kráska a zvíře. Skladbu v originále naspívala Celine Dion. Verzi pro flétny svým kočkám upravil učitel Tomáš Vlasto, doprovodí paní učitelka Klára Zemec. Jiřího Družického bychom mohli zařadit mezi méně známé české skladatele.
Patří k mozartovské generaci představitelů českého hudebního klasicismu, tedy ještě do období před naším jubilantem Bedřichem Smetanou. První a druhou větu jeho dirigenta B-dur nám nyní zahraje na naší škole nový klarinetový soubor pana učitele Martina Kanaloše ve složení Lukáš Novák, Ondřej Kolář a Tomáš Kříž. Poprosím ještě o jednu laskavost. Mezi větami této skladby netleskejte, jedná se o ucelené hudební dílo, potlesk tedy poprosím až na konci druhé věty. Děkuji a přeji příjemný. Thank you.
takzvaná sourozenecká tria. Nejmladším sourozeneckým triem naší školy jsou Hvězdička, Viktorka a Jarolímek Škantovi. Prvně jsem upravil a společně s paní učitelkou Hankou Frančovou a paní učitelkou Luckou Janečkovou jsme cvičili dva tance Bure a Menuet od německého barokního skladatele Johanna Adolfa Haase. Pojďte teď spolu se mnou přivítat naše dnes nejmladší sourozence Škantovi. Frančové.
Dnes nám sourozenecké trio sester Matoušových ve složení Kateřina Pilna, Lucie Janečková a Eliška Matoušová zahraje serenádu od rakouského hudebního skladatele Josefa Haydna. Také představitele jednoho významného tria, tria vídeňských klasiků. Skladbu se sestrami Matoušovými připravila právě paní učitelka Anka Frančová. Příjemný poslech. Konečně přichází řada na našeho hlavního oslavence Bedřicha Smetanu. Přesně za týden tomu bude 200 let, co se tento génius české hudby
narodil v Litomyšli. Na dnešním slavnostním koncertě zazní mimo jiné jako klavírní skladba v Čechách s podtitulem Vesnický příběh. Zahraje nám je absolventka naší školy, ve třídě Dagmar Cionkové, též absolventka Pražské konzervatoře, tanečnice, právnička, tedy slečna mnoha talentů, Hana Stavová. Prosím o váš poklas.
absolventi a myslím si, že se jim všechno vystoupení velmi povedlo. Trošku bych si přihrála polívčičku. My děláme žákovské koncerty každý měsíc. Pondělí máme to na webových stránkách. A když budete chtít, tak vás moc rádi přivítám. Taky máme krásný sál a ta vystoupení, co jste tady slyšeli, tak většinou jste slyšeli tam. Nedílnou součástí naší lůžky je ale bezesporu Sušický dětský sbor. Pane Josefa Bajeva určitě představovat nemusí. Do všech, kteří jsme sborem prošli, zasel nejen lásku k hudbě, ale i přátelství mnohem cíli. Důkazem toho je i vokálně instrumentální skupina Pedis Bangers. Bývalí členové Sušického dětského sboru se v roce 2016 rozhodli, že budou muzicírovat i nadále. A od té chvíle mají za sebou dlouhou řadu úspěšných koncertů, a to nejen u nás v Čechách. Pro dnešní večer si připravili hudební koláž nazvanou Podsta českým skladatelům. Vytvořil ji kolega Dan Nakláda. Můžu se omluvit, nebude jich pět, jak jste zvyklí, ale jenom čtyři, protože Tomáš Nový bohužel nám onemocněl. Takže na pódiu vítám Čestmíra Kříže, Tomáše Kotala, Dana Zakládala a Zdeňka Straku. Yeah.
ten, kdo života užívá, užívá, jenom ten je pravdě šťasten. Kdo života užívá, užívá, kdo života užívá, užívá, kdo života užívá.
krátké přestavby vám prozradím, co jeho dávám. Ale mnozí jste na to již určitě přišli. Jenom řeknu, jak jsem tu přišla. Tibetu je bílá šála symbolem dobroty v srdce. A já si myslím, že všichni muzikanti na celém širém světě dobrá srdce, tak oni si to zpomínají. Thank you.
protože to byla taková krása. Oni, až já to tady dořeknu, tak oni ještě přijde. Chtěla bych poděkovat kolegovi Vasklavi, to thank you.
jste. Vám potřebuje ještě jeden temperamentní navozkod, bude to právě ten výzdy. Já vám přeju hezký večer, doufám, že se vám dnešní večer, který jste byl, a ještě jednou poděkujeme.